bývá a jsou i zlevněné skupenky. No právě. Navíc večírek pro nedočkavce bude už 3.7. večer, předtím, než to všechno vypukne, takže vlastně už tam můžete tak nějak okukovat a sledovat, co se bude dít rovnou den předem. Tak vám přejeme, ať se vám Rock for People líbí, zakupujte to braka. Portugalsko je správný, to 3-3. Hlavně, že bych to zabíjí. Ale já bych